Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, tentokrát to nebude žádný let's play video, jak vidíte, ale bude to pouze pozvánka vám na dnešní livestream, který se teda koná 27.12. roku 2012 ještě a bude asi od 7 hodin do 9, bude to podle toho, jak vás to bude bavit, kolik vás tam bude a jaké hlavně budete mít otázky, protože to nebude žádný livestream přímo z nějaké hry, kterou by jsem si teďka vybral, ale spíš to bude takový zkouška toho Twitche, jak vidíte, už nebudu na livestreamu, ale budu na Twitchi. A bude to, dá se říct, fakt taková zkouška jenom co to, jak se s tím naučím a takový, takže to bude spíš takový talk, takže klidně si připravte otázky a já vám na ně budu zkoušet odpovídat a potom se třeba zkusíme i nějakou hru, možná bych to chtěl zkusit i to Far Cry, jenom abyste viděli, co dělám teda za tou kamerou, ale to nevím, jestli utáhnu. A jinak bychom si třeba probrali Vánoce, co jste dostali, co jsem dostal já, co bude příští rok, budou tady nějaký změny na mém kanálu a to se dozvíte pouze tady na tom livestreamu a nebo teda ještě bychom se to mohli dozvědět na mém Facebooku, takže pokud nemáte i na mém Facebooku like, tak si tam dejte like. A já se na vás teda budu dneska večer těšit, doufám, že vás tam přijde, nechci říct hodně to je zase blbý, protože když je vás hodně, tak potom se to hůř nějak organizuje. Ale prostě doufám, že aspoň někdo dojde a že si pokecáme a třeba se dozvíte nějaký věci o mně, který se normálně v Let's Playích nemůžete dozvědět a podobně. Takže to bude fakt jenom pro takový ty fakt odběratele, kteří mě sledují nebo se o mě chcou něco právě víc dozvědět. Mají nějaké otázky jak z her, tak z mýho života, který vám teda můžu říct. Ale to se domluvíme teda ještě večer. Takže já doufám, že vás dojde co nejvíc, nebo co nejvíc, jak jsem říkal. A uvidíme se teda večer, tak se zatím mějte a těšte se na večer, takže od 7 do 9, zatím se mějte, čau.